Gold. Lol. Ich bin am Tipp gehen, du warst Luther. Na, ja. Und bere. Strasznie moc mi bere. Jeden mám málo, jdu po něm. Strhaj. Tak ho dej, ale jde ti záda, půjde ti záda. No, tady. Dobrý. Ty nevyfajtíme. Hele, jeden down. Dávám mu být tomu jeden. Jeden down. Au. Oh. Au. Oh. Javko. Dobrý. Nice. Co kotvíce, ta ještě žije. Frajer, ona má jedno středíčko. A zrovna tady asi máme. Tak to bude problém. To bude problém, pomoc. Dobrý, my ji berem, ale... Ona neví, že mám Death Strider. Ty vole, ten knockback? No. To je otravný, jo. Musíme ho teďka zabít. Nice. Protection 4 čas. Bacha, je tady školka. Chceš protection 4 čas play? Ne, já mám čtyřkový. A pojď za mnou. Máme tady k celou partu. Jo, běžím. Ty vole, chudák kůň, jsem hitnul na malém koně. Nice. A hlavně to všechno. Komu může do prdele chcípnout třeba? A on chcípnul na fall. Nice. Můžu? Pojď, udělej ho. No, nice. No. Jinak dlouho máš ještě potky? Máš ještě? Já se ještě budu mít. Hele, tady máme návštěvu. Já vyhodím bordel. Přepadení, bacha. Tady další. Běžím celkem blbě. To je jedno, já jsem dal.
poslední týpek. To pro nás vypadá slavně, tato hra. Právě jsem ho našel. Zuřivce. Doufám, že nebude moc rozuřenej, protože jinak to je jakoby náš konec, no. Zuřivec. 2010, ty vole. Chudák. On to má border. On teprve enchantuje, vole. Vole, ten enchantuje už tak 5 minut, takže tu čekám, vole, nějaký prot 4. Aha, já ho dal na jeden hit. GG. Full protection 4, sharpness 5. Já jsem měl taky full protection 4 a sharp 4.